Poděbrady se dnes odpoledne změnily na bitevní pole, aniž by si toho většina obyvatel vůbec všimla. Nebojovalo se totiž s meči ani puškami, ale s mobilními telefony. Sjelo se tam totiž asi 80 příznivců ve světě stále populárnější strategické mobilní hry. Ta pomocí GPS kombinuje skutečné prostředí s virtuální realitou. Vy dva pojďte s námi a tebe teda poprosím, aby si byl zde a pomohl linkovat svým týmu. Potřebujeme sem někam dva a dva lidi, který nebo aspoň jednoho, sem a sem, a když tam bude nějaký cross, aby ho zkrosili. Zelení a modří členové těchto dvou týmů zdánlivě nesmyslně prochází sem a tam poděbradskou kolonádou. Oči přitom neodtrhnou od svých smartphonů. Vidí díky nim to, co ostatní ne. V parku zuří bitva. Ale ty, je to tam pěkně zavřený. Yes, taky jsem to teď nafilmoval. Cílem obou týmů je pomocí speciální mobilní aplikace obsadit a udržet co nejvíce takzvaných portálů, což jsou reálná předem vybraná místa, třeba jako toto sousoší. Teďka přicházíme k tomu jednomu z těch portálů, o kterém jsme se bavili a já vám ukážu, jak ho obsadím. Podržíme prst na displeji, přesuneme ho na palbu. Vybere se nám střelivo, podržením palba se začne spouštět střílení. Každá tři takto zabraná místa pak hráči mezi sebou mohou virtuálně propojit. Tím vytvoří pomyslný trojúhelník. Když někdo udělá trojúhelník třeba tady přes Poděbrady, tak získá spoustu bodů nejen pro sebe, ale pro svoji frakci. Příznivci hry zvané Ingress sami o sobě říkají, že řada z nich velkou část života tráví u počítače. Nový fenomén je ale dokáže dostat na vzduch. Aplikace mimo jiné počítá, kolik kilometrů díky ní člověk už nachodil. Je to pravda, mě to vytáhlo od počítače. V současné chvíli mám nachozených 1600 kilometrů. Kolik máte kdo nachozených kilometrů? Něco okolo 12 000. Aplikaci, která je zcela zdarma, si po celém světě stáhlo už několik milionů lidí. Některé náročnější úkoly pak společně plní i stovky hráčů, kteří pomocí propojení tří míst dokážou pro svůj tým zabrat třeba i celý kontinent. Martin Tivurec, Česká televize. Druhým dnem pokračuje 41. ročník.